na poušti. Počkej, ne, teď už to? Nebo Jo, jede to. Hi, Martin Dufek, workout number 2, kategorii 40 plus, Masters Scale, European Master Program. Oběme belí a tady hrazdu jenom, že OK. Našpiluj a tam máš počky, jo? Můžeš všichni? 12 minut, 3 kola. Začneme za 3, pouštíme, jo? Za 3, 2, 1, teď. 10, Teď, pojď 9, začínáš. 8, Nevím, máš zase 3 vteřiny. 3, 2, 1, jedeš Dufe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Pojď další. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, poslední, pojď. Dobrý. Jeden. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Pojď. 8 a 2. 15. Jo, promiň. 9. 10. 5. 4. 3. 2. Dobrý. 10 pull-upů. 5. Pojď, jdem Dufe. Jedničky, jeden. Pojď, to dáš. Pojď. Jeden. Vypřed a další. Pojď. Dva. 3. 2 na slab. Pojď. 3,5 minuty za tebou. 4. 5. 6. Pojď, Dufe. Jedem. 7. 8. Pojď, 2. Pojď, Dufe. A jeden, pojď.
5, stačí, 20. Skvělý. Spoustu báry. 10 devil pressu. Jeden. Dva. 3. 8, 9, 10, 11, 4. 5. 6. Super. 7. 13, 14, 15, 16, 8. 18, 19, 20, 9. Poslední, pojď, jeden. 15. 10. 5, 6 tu baru. 2, 3, 4, 5, Pojď jedničky, Dufe. Budeš potom odpočívat, jeden. Dělej. už jsem na 3 vteřiny. Pojď jeden, Dufe. 6 minut za náma. 1. 6, 7, 8, 9, Pojď, pojď, pojď. 10, 2. Pojď další, Dufe. 3. Dobrý. Další, pojď, pojď. 1. Dobrý, poslední jeden. 11, Pojď, hop. 12, Dobrý. A druhý kolo, pojď, toustu bary. Nečekaně hrazda. Napij si, pojď, jeden. Pojď, Dufe. 10 bárů. Špatně. Dufe, pojď, dáme 2 kola, jeden. Hop. 1. Další, pojď. 2. Další, pojď, po 5. 3. A vytáhne ruce, vole. Pojď, jeden, další. Čtyři. 5. 6. 7, 8, 9, Pojď, Dufe, další dáme, pojď. 7. 8. 9. 10, paráda. Dva. Pojď, další dáme. Pojď, to dáme, pojď. 3, 1. 2. 3. 4, 4. 5, Pojď, jeden, Dufe. 15. 5 nám chybí, pojď, jeden. 1. 6, 2. Dobrý.
Pojď 3 a jdeme na činku. 7. Dobře, pojď. 8. A 1. Pojď poslední, Dufe. Skvělý. Prastry. 9. 1. 2. 3. 10. 4. 5. Vytře, půjdeme po pětkách, jo? Dej si kolena, pojď. Pojď pětky. 10 minut máš za sebou. Poslední 2 minuty. Pojď 5. Tohle workoutu, pojď. 4. 3. 2. No. Dodělávat druhý kolo. Výborně, pojď. 5 nám chybí. Dufe, 5, pojď. Minuta a půl do konce. Dál. Pojďme. Pojď, pojď, pojď. 1. 2. 5. 3. Nepouštěj, pojď. 4. 4. 3. 5. 2. Poslední, pojď. Dobrý. A jdeme na hrazbu, pojď. Toho Jeden. stubáru. Pojď na to, minuta. Minuta. Minuta do Dělej, konce teď minuta, a jeden. Pojď, pojď. Ber tu hrazbu. Dufe, pojď, minuta, skákej. A už ji nepustíš. 1. 2. 1 a další. Dufe, pojď. 4. 5. Dělej, pojď. Pojď, dělej. Dufe. Rovnou. Teď není čas hledat klíče. Pojď, 30 vteřin. 2, pojď další. 6. 7. 8. Půl minuty, Dufe, pojď. 10. Znovu 15 vteřin. 15 vteřin. 3, pojď. 10. 4, pojď. 5. 4. My ještě jedeme, Dufe, pojď. 3. 2. 5, pojď, ještě 9, ještě jeden, pojď, ještě tam dej. Hop, ještě jeden, pojď ještě, dělej. Hop, a time. Vypínám to nějak?